Ahoj, tady Kamda a dneska jsem si pro vás připravil velkou pecku. Paldean Fates Charizardí Tinku, ale hlavně se mi vrátily karty z PSA. Nebudem to zdržovat, rovnou hnedka jdeme otvírat. Tinku jsem tam přidal hlavně pro vás, aby tam byly i nějaký peky a taky samozřejmě tahle statinka. Bude dnešní výhra v soutěži. Tahle nádherná tinka s ještě hezčí Charizardí promokartou uvnitř. Nemáte zač. Nádherný Charizard. Takže i kdyby tam nic nepadlo, tak máte aspoň toho čáru. Tady teda 4 peky, jdeme hnedka na první. A je to samozřejmě Paldean Fates, kde bychom chtěli Charizarda. 116, toho fakt hodně chcem, jako bez srandy, je moc krásný. Mew 80, Gardevoir 48, Yono 35, zároveň teda i Pikachu, Charmander, Charmeleon by byly taky pěkný. Tak a máme tady Mashifa, Gimigu, Lechonk, Execute, něco, Oinkong, Tivado, Artazon, já jsem tam prozradil, je tam Baby Shiny, děkujeme. To padá hnedka první pack, máme slíbe a jdeme dál. Pack number two. Tyvado, ale tyhle tinky, myslím si, že dobrý kup. Minulá byla úplně parádní, tahle starost je taky skvělé a ještě říkám, kdyby náhodou nic, tak je tam krásný Charizard a tinka celkově vypadá fakt pěkně. Mime GR, Noibet, Chimecho, Gastly, Oinkolong, Clive, Primeape, Mamostiv, Svůbet a pojďme Ksatu, nevadí, stane se, že jo, občas prostě musí přijít nějaká blbost. Kdyby padaly pořád jenom hity, tak ty karty nemají žádnou cenu vůbec. Takže kot. Voheň, skoro. Skragi, Skimmingul, Magmar, Nemona. Bimsicott, Scrafty, Kirlia, oh, a Tatskrulix, nice, velký shiny, why not, to se určitě nezdobíme, zatím ještě slívy samozřejmě, ale Tatskrulix dáme do slívy. Takže zatím, 2 hity ze 3 peků, Los Parados. Mrknem se ještě na poslední a já už se strašně těším na ty PSAčka, teda já se těším a zároveň bojím, no. Nevím prostě, jak to ohodnotili, no. Uvidíme za chviličku. Poslední pack, teda ještě Paldeanu, Charchadet, Ralts, Tatsku, Klobopus, Gralcopt, Yono, Kilowatrel, oh, a ještě velký shiny znova. Takže 3 hity ve 4 pekách. Já vám to říkal, tyhle ty Charizardí tinky jsou prostě dobrý. Zatím ještě nějaký blbosti, krásný. A přichází na řadu hřeb večera. Takhle mi to přišlo. Posílal jsem do PSAčka přes jednu paní. Nebudu jmenovat, nevím, jestli chce být slavná, ale nechal jsem to přes jednu paní z Facebooku poslat do PSAčka. Kdo byste z vás chtěli? Tak teďko se můžeme za prvý i osobně potkat 16.3. v Holešovicích, největší karetní burza zatím ever, myslím, co byla v Česku. Já tam hodlám být celý den. Pokémaster.cz domluvil kooperaci s jednou německou firmou, která právě posílá do PSA. Přímo tam toho 16. si můžete sami přinést kartičky, vypíšete pár lejster, pošlete to do Ameriky za i super cenu. Takže už si nemusíte přemýšlet, jak to tam pošlete, stačí na Pokémaster.cz a karty budou za chvilku gradovaný. Já už se tady dostávám do toho, já to nechci hlavně odevřít z té strany, abych to viděl, já radši takhle to zakryju. Jo, to je jako Vánoce, moje Vánoce, ježiš, počkej. Ježiš, jo, yes, jsem ze zadní strany. OK, takže takhle to chcem odevřít. Posílal jsem tam 5 karet. U jedný vím, že 10 by na 100% nemůže. Jestli jste koukali na moje předchozí videa, tak
video, kde jsem právě vytáhnul toho Mewtwoa z Crown Zenith, kde je ten malinký Charizard, tak ten si myslím, že by desítka být mohla. Samozřejmě doufám to u všech, že jo. Ale zároveň se tam poslal i tu Charizardí stranu a tam jako na 100% vím, že desítka to nebude, protože tam byly nějaký vady, ale chtěl jsem to mít oboje v PSA slabu. Tak, a je to tady. Je to tady, máme tady takhle 5 karet. Nevím, jaký bude pořadí. Mrknem na to, jo, když se mrkneme z téhle strany, jo. No, tak tady zrovna vidím, jo, růžek seklej. Je to ona, to je přesně to, co jsem říkal. To je přesně tak, co jsi mluvil, ta desítka na 100% nebude, protože tady vidíte jasně seklej růžek, i když takhle už jsem viděl jednu 50-10, jo, ale to nemůže být desítka. Ale prostě chtěl jsem to mít ve slabu, protože to je ten druhý pohled o Charizarda. Tak pojďme se podívat, co tam bude. 9, divina dobrá, já jsem čekal klidně horší. Divina nice. Je to krásný v tom slabu, je úplně žádný škrábanecký tohle, jako pecka, fakt se mi to moc líbí. A devítka, za mě dobrý, takže vypadá to, jestli tomu, protože je to pořád o lidech, no. Jestli tam bude nějaký hnidopich, tak ten prostě vám jako tam naseká devítky, osmičky. Ale zároveň můžete potkat nějakýho, který má prostě dobrou náladu, tak vám tam naseká lepší známky. A jestli za tohle jsme dostali devítku, jako já jsem v ní doufal, jo. Že tam jde fakt o ten růžek. Jinak je to parádní karta. I centering. Jinak teda u PSA i na desítku stačí 60 na 40. Centering nemusí být úplně 100% a furt to může být desítka. Hlavně tam nesmí být whitening a žádný samozřejmě jiný poškození. A jdeme hnedka na další. Mrkneme za deck, jo. Ježiš, to už zelek, to je jenom špíra toho, nebo nějaký prach. Ze zádu mi přijde úplně perfektní. Jo, když se podíváte, rohy, nedočený, whitening, žádnej. Jako za mě tohle z toho, jo, to je přesně, to je ten druhý pohled, to je úplně parádně, nám to vyšlo takhle hezky zrazený. Tady bych teda doufal desinu, ale nevíme, jako, ale jinak je, jako ještě to jednou, opravdu tam není nic, tam já nevidím nic, co by klidlo. Tam opravdu prosím, brácho, pojď. Pojďme se podívat, co tam bude. Devítka do píra! Ale jako jo, aspoň budu mít obě dvě a obě jsou devítky, ale tady jsem teda čekal desítku. No tak to už nečekám desítku teda jakoby asi na žádný kartě tam, protože ty vado. Já bych k tomu chtěl mít jako zprávu, co se jim tam jako nelíbilo, ty to je nesmysl. Takhle jsem to přesně chtěl mít, jako přesně tyhle dvě vedle sebe. Říkal jsem si, jedna bude horší. Jo, ale jak tohle z toho můžeš, to bych normálně jako se hádal. Tady je jasně ten růžek seklej. Tak a tady prostě není, tak jako asi by to mělo být lepší, ne? Když se nemají klepou ruce z toho. Já jsem teď trošku smutný, ale... Ale jo, zase to vypadá to krásně takhle oba dva ty pohledy, obě dvě teda devítky. Vypadalo by divně, kdyby jenom má devítka desítka, nebo divně, já chtěl jsem to teda, nebo tohle jsem si fakt jako na desítku viděl, no. Nevadí. OK, jsem trošku smutnej, snad si teďko tu náru zlepšíme. Máme tady další kartu. Když se mrkneme. Tyvado, ale tady mi to teda, jo, tady jsou ty růžky jakoby trošku poškrábaný. Teďko to vidím docela dosti, tyvado. Ježiša, to je ten hlavní čára! Zubzidian Flames! Darumaka, takže já vůbec nemám co říkat, jo. Provuky. Jaj! Amo, no tak to nemůže být desítka. Seismotou. Kurník, to jsem si tím nevšiml. Nebo možná všiml, nechtěl jsem to vidět. Ne! To nemůže být desina. Ale je nádherný. Pamatujete si, jo? To je z toho Obsidian Flame. Ten úplně mě vystřelil z bot. Tak se pojďme podívat, co tam bude. Devina. To jsem jako tušil. Když tady to jako je vidět, no. To
To je i zlatá možná devina. To bych klidně dal osmičku. Protože jsem si nevšiml, že tady... Ono to není jako takhle, ale takhle z té strany, no. Tak, takže zatím 3 devítky, no. Já už jsem teda trošku z toho jako, no, OK. U toho Charizarda, OK, jo, byly tam ty zadní, ale u toho Mewtwa to měla být 10. To prostě tam není o čem. Mrknem tady, jo. Tady, hele, vypadá jak centering. Tyve, tady je možná malá tečka, hru. Malá tečička v růžku. Co to je za kartu? Erika Invitation, jo, no to taky, no. Tu jsem posílal, když ona byla asi 3. nejlepší karta, ale potom spadla. Mrknem se, kde je teč. 9. vole. 21 rupí, to. To je 10 bude bezcená už, ne? 140, 10 byla dobrá. A 9.33, to se ti fakt vypadí, to bylo opravdu zpátky, ty vole. 50.10 byla 140 dolarů. 59, už jenom nothing. Skoro dražší do poslání do té Ameriky. Pojďme, pojďme. Co tam najdeme? Co tam najdeme? Co tam najdeme? 10! Tak je tam! Aspoň jednu tam máme! Je tam ta 10, jako prdele, vole, 140 dolarů, děkujeme! Jo! Takže 10 doma! Vyšlo to aspoň, jo, týma, no! Upřímně ale, jo, upřímně, nebudu kecat. Tady, když se podíváte, prostě v levém růžku je úplně miniaturní. Nevím, jestli tam bude vidět. Úplně miniaturní prostě tečka. Tady není vůbec nic. Tady není vůbec, vůbec, vůbec nic. Nevadí, nevadí. Jsem nadšenej z 10. 10 doma! Tak, a ještě poslední karta. Já už si opravdu ani nepamatuju, co jsem tam posílal. Jo, toho Dragonite'a. To je můj jediný, jestli jste viděli zase video. To bylo německý Mystery Box. Tak já právě nemám rád Pokémon GO set, že tam je právě ten znáček Pokémon GO. Ale na téhle kartě právě nebyl. A já jsem si to ani nekoupil, ale v tom Mystery Boxu to bylo. Malá tinka, 2 packy. A tak jsem tam tohohle hřebce. Tak jsem ho tam poslal taky, protože, jak víte, tak mám rád Rainbow karty, které už se přestali vyrábět. Tak jsem si říkal, a je to taky takový dráček, že jo, Dragonite, boom, jedeme. A vypadal, mrkneme. Yes, právě, kvůli tomuhle, jo. On je úplně, jo, vidíte sami, centering, totálka pohoda, rohy, ani ťuk, ani ťuk. Tak co, brácho, co tam najdem? Co tam najdem? 3, 2, 1, 9! Škoda, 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 ale tam taky fakt nic nevidím, kurník. Devinu, ty vado, tak uzrna u něj se to ani nevypačilo, jako za devítku, ale já jsem ho chtěl mít ve slabu, no. Ty vado, ale proč, kámo? Takže tyhle krásné karty přišly. Lepší než tam nějaký 8, 7. Takže 9 je dobrý, dobrý průměr a máme tam i 1 desinu. Takže jo, je to OK, je to OK, já to beru, respekt. Já děkuju za sledování dnešního videa a vidíme se za týden. Ahoj.